Černý středeční podvečer zdravíme vás Pardubické ČSOB pojišťovna arény, kde před malou chvíličkou začalo utkání čtvrtého kola FIBA Europe Cupu mezi týmy BK i Pardubice a New Heroes Den Bosch. Poukali jsme do něj zhruba po minuce kvůli technickým potížím. Vítáme ho dnešního spolupomentátora při jeho velké premiéře bývalého výborného pardubického basketbalistu Jana Radě. Pardubický podvečer. Dobrý večer. Pojďme rovnou do zápasu, protože máme vyhránu minutu a půl, vedeme 4-3. Vrátili se za nás Kamil Šudlík a Evan McGaffey. Na druhé straně skóroval za 3 body číslem 28 Jesse Forn. Představám se, dostaneme za malou chvíli. Úvod do zápasu je asi takový, že náš tým tedy Bexa stále čeká na své první vítězství v letošní pohárové Evropě. Po dvou porážkách kvalifikaci Basketball Champions League přišly 3 porážky v základní fázi FIBA Europe Cupu, je tedy jasné, o co hrát. Náš tým, tedy holandský tým Heroes, Den Bosch, zapsal zatím jednu výhru. Teď se vyhrneme zápasu, velká škoda. Jak se nejprve získal míč, ale pak se ho uklopil do zázemí. Nicméně, do zápasu jsme vklopili energii, velkou energii, jak to začátek od raději. Zdá se mi, že jsme hodně nažavení do zápasu. Vypadá to velice dobře, ale zase na druhou stranu ty začátky bych řekl, že nám jdou. Opakovaně v těch předchozích zápasech jsme dokázali začátek zachytit, možná až na tom zápas zrovna v Holandsku, ale zatím to vypadá velice pozitivně. No, zmínil si první zápas v Nizozemsku, teď zaznamenejme, chtěl jsem říci, koš Nika Odenjaka, který se však netrefil, poměrně krátce první zápas, který se hrál hned na úvod skupiny D, tak jsme prohráli o 33 bodů, hlavně vinou nepodařeného začátku, po 12 minutách jsme prohráli o 33 bodů, když Den Bosch vedl. Ve 12. minutě více než o 20 bodů, ale teď zaznamenáme krásný koš Kamila Švedíka, dobrá spolupráce v útoku. Vynikající, velice dobře našel Williams. Pro nás je velmi dobře, že se na začátku prosazují podkošoví hráči, to nám trochu chybělo. Hra byla hodně závislá na hráči 100 metrů, dnes všech 6 bodů zatím hráči na pozici 4 a 5. To je určitě velice dobře, že jsme se chytili z podkoše. Teď nám trochu vadí v tom našem rozletu trojka, vyponávat Ostruma. Kterou srovnává na 6-6. Nicméně neměli bychom se nechat deprimovat a měli bychom dál hrát to podle konceptu, podle jakého jdeme. Dojkový pokus, to znamená Jackson je úspěšný. Uvidíme, kolik faulů bude. Hovořili jsme v našich předchozích přenosech o tom, že mnohem více faulů je pískáno v české konferenci NBL než na evropské scéně. Jsme toho většinou svědky. Uvidíme, podle jakého rytmu se bude hrát dnes. Pouze 3 sekundy mají hosté na zakončení. Odendach to vzal na sebe. No, hráče s jeho parametry už je těžké bránit, Petr Odkušek. Vidět, že váhově bude dneska tady vyšší. No ale na druhé straně Kamil Švedík se nenechal zahambit. Perfektně, zvládnul to rychlostně, dobře, obešel pan Odendacha, pardon. Takže Odendach má kila, tak Kamil Švedík by mohl využít své rychlosti. To bude 1 na 1, dal už 6 bodů z 8. Teď Odendach slonil pod košem a na druhé straně jste skórovali na jeden pod koš. Přebráno, ale jsme nemohli využít toho, co myslím, že protože Kamilovi Švedlíkovi byl pískán fixní faul. Je to škoda, protože tam byl sám a Donovan Jackson ho zase hledal pod tím košem, takže to bylo faul zřejmě, že to bylo dnešní zakončení. Mluvili jsme o tom i s trenéry před začátkem tohoto zápasu, ale teď zaznamenáme dobrou práci Alana McGaffeyho. Tohle by mu hodně pomohlo.
zatím nehraje s velkým sebevědomím v posledních zápasech, ale vrátím se k tomu výsledku. Mluvil jsem s trenéry o tom, že bychom dnes potřebovali začít s velkou energií a získat hodně pozitivních momentů na úvod. Přece jen dohráli jsme nejen všechny zápasy ve Fibero Cupu, ale i poslední dva domácí ligové zápasy. Teď ale snadné dva body na druhé straně a Mini Škoda 0-6. Můžeme se tomu dobývat obranu. Heroes. Přenesli jsme míč. Benjamin se bohužel zálky netrefil. Zatím nám to trojky napadá na rozdíl od soupeře. Teď je šance na rychlý protiútok, dokonce na přesilovou situaci. A bohužel, tak druhá ztráta do něj začíná opět nešťastná. Škoda myšlenka asi byla dobrá na zračení zadovky a který to si sám. Určitě sám ty koše, protože je to škoda, přesilová situace má na jednoho. Mohli jsme zaznamenat snadný koš jako před mnou Jiří Hoste. Třeba říci, že v holandském týmu chybí dva hodně důležití hráči, ale zaznamenáme otevřenou trojku na druhé straně. Naštěstí nás Jesse Ford nestrestal. To bylo složité na kamera Svědíka, protože byla tak už pomoc v tomhle ruském týmu. Vrátím se k té myšlence o tom, o čem se mluvím za malou chvíli. Hostům chybějí dva hráči, kteří patří mezi nejlepší střelce. A to Jonathan Williams a Sven Kuhn, druhý jmenovaný v prvním letem zápase, zastřílel 24 bodů. Společně tedy s Williamsem zaznamenáme v každém zápase tedy 30 bodů, takže dnes dá šanci pro nás. Teď ale další ztráta, když se bude sledovat za mnou hodů, takže opět rozehrávají hosté, ale ten Sanders reaguje. Už na začátku 7. minuty, na začátku utkání plyne velmi rychle, posílá do hry Viktora Pupana v místo Dolmena Jacksona. Jestli Viktor Kuban může něco přinést do hry, tak je to určitě agresivní obrana situace jedna na jedno a rychlý přechod na obecní polovinu hřiště. Kamil Švrdník, ano, chtěl jsem říct také, že zblokoval Kuben Jaša, ale byl Dan Paul. Pavel Sanders reaguje na začátek kukání, protože úplný vzduch se nám celkem vyvedl. Ale poté jsme se zasekli, přišly nějaké ztráty míče, nějaká nedorozumění, nepřesná zakončení a myslím si, že tohle je správně zvolený takový čas. Určitě, já si myslím, že hráči jsou pomysly, takže to čistě je taktická záležitost. Ale je třeba vidět, že to je zatím nemám žádný faul, takže asi by to chtělo trošičku vnikat do koše, co se nám daří zatím zakončovat do košového prostoru. Dálky jsme nic netrefili, takže chce to jít okolo těch holandských obránců, aby si taky nazbírali nějaké fauly a aby jsme z toho těžili trošku. On to krásně se mi nahrál, já navážu na tvá slova. Za jednou zajímavou statistikou čtvrtního utkání mezi těmito dvěma týmy v Nizozemsku a Skotskou trestné hory, protože tým Cool Hero Teams doma střílel 22 a my pouze 5 za celý zápas 5 trestných hodů. To svědčilo o tom, jak ten zápas probíhal, že jsme opravdu hodně střílili z dálky. Bohužel jsme nedávali, trefili jsme pouze 5 trojek, to je 24%. Victor Heroes 12 trojek z 28%, to je 43%, takže protože se vrátím to českám, pouhých 5 střílených trestních hodů za zápas, to je skutečně málo. Když si s tím nepomůže snadný nebo ze standardní situace. To je určitě velice málo, věřím, že dneska bude jinak. Teď ale na čáře trestného hodu stojí hráč soupeře a to je Kolendak. Přidal i pod košem, je tam Radek na čas. Chyb je jedna z věcí, která by nám mohla hrát do karety, mohla být naše přece jen o něco širší rotace. Vlastně přijeli pouze v 9 hráčích do Pardubic. Dostanu se ještě později k vytížení klucových hráčů v posledním zápase. Teď Radek něco chtěl dostat výhodné pozice Viktora Pupana, když jsem si všiml, že to Pupan byl přidržen. Krátce zmíním to, o čem jsem mluvil.
kvůli těm absencím hráčů nizozemského týmu. Klíčoví muži hráli v posledním ligovém zápase v roce 36-38 minut. Když tomu připočtete cestu do Pardubic, mohlo by se to dnes projevit, zejména třeba ve druhém poločase. Se rozhodčí domluví, protože zřejmě došlo chybně nastavený tak dám na dokončení útoku. 11 sekund místo 13, tedy opět si tuky méně, ale to je pořád sekund, abychom si vytvořili českou pozici. Kupák kombinuje s Radkem Nečasem. Viktor Kupák udělal to, co po něm trenéři chtějí. Prodral se až do koše, ale bohužel to končí těsně. No, 8 bodů za 7 odehraných minut, to je samozřejmě velmi málo, naštěstí ta ztráta není nějak výrazná. Teď nedonosnění i na druhé straně, jenom pan Olsen se chytal za hlavu, za rovnou poslal tím za poslední čáru. Máme další šanci snížit ten náskok hostů. V prané polovině je to celkem v pořádku a na té útočné bychom potřebovali hrát větším sebevědomím. Míč nám celkem putuje z ruky, bez problém není. Jsme velmi dobře změnili silnou slabou stranu a úplně otevřená střela pro Dwayna Benjamina a teď je velmi dobře, že padla. Ano, krásná trojka. Viktor Kulkan výborně našel Benjamina, to se nemýlil. Je to dobře, že jsme se chytili z dálky. Pán se dostal se svým útočníkem, ale hosté mají dvou šanci na útočení útoku. Odendaš vytváří pozici pro svého rozehrávače, pak roluje ke koši, ale byl dobře pokryt, takže je to opět celá dálky. Tentokrát už je trošku možná technice pro ten hůzí. Kombinujeme víceméně na jednom místě a už máme pouze 5 sekund na zakončení. Richie Williams poslal příliš vysoko. Byl je to zase taková rozvážná rozehra, bez pohybu trošku. Před malou chvíli jsme chválili, teď nemůžeme za tenhle útok, za tuto organizaci. Pokračovat v kvalitní obraně, aby nám soupeř neodskočil. Se oslavili dva hráči nizozemského týmu. Nakonec toho rezultovala neskutečně divoká střela Revona van Oostrooma, který je trefil šťastným faulem, tak tohle jsme si, dovolím si říct, nezasloužili, to je zamává, mohli jsme zamávat taky diváků v kostru v aréně. Bohužel už to byla nouzová střela. Tak teď vám to chceme pozdravit, taky si své premiéře na kontku. Alespoň, že pan Oostroom netrefil bonusový trestní hod. I tak stav aktuálně 11-18 po Benjaminovej trojice přišla 5 minutra hostů 0-5. Potřebujeme přidat další body, pomalu půjdeme do poslední minuty, první skupiny nedaleký čas. Proti Urendachovi v dolním postavení to nebylo, to chceme hrát, máme pouze opět 4 sekundy. Viktor Kupán to musí říct na sebe, musel se vyhnout v bloku, takže míč poslal hodně vysoko. Pro nás dobře, že jsme bojovali, odražený míč a budeme útočit. Bojovnost, to je určitě cesta. Určitě to chce jít za útočným doskokem, odvlášť pokud nám to nepadá, je to šance jít více pokusů a stávat balóny. Nepadá to, nepadá, zatím máme 5-15 v pole, 5 střel z pole, když si myslím, že hosté trefili už 3 trojky, tak je jasné, že nám tyhle střely chybí na poslední minutě první čtvrtiny. Tohle je nacvičená akce, která nevyšla tak, jak jsme chtěli, ale Wade Benjamin skóroval, většinou to končí Eliupem, ale jsou to dva body jako dva body. Ubránit a ještě si hrát jeden útok.
To jsme nedostali, byť Ustup byl ve výhodné pozici. Rytí Vělec rychle podriboval, nemůžeme hrát, protože jsou ty skutiny, ještě nějaký 8-9 sekund, to je zbyt a Ustup je potřeba říct, že Ustup má ještě 3 bodičové fauly, protože jeden z Ustup se všichni vidíte za jeho své důčení. David Kranz ještě posunul míč, na Dejna Benjamina. Je to určitě dobře, svědčí to o dobré chemii, protože David Kranz je skvělý střelec a ještě poprava. Nicméně my už bonus nemáme, takže poslední 3 sekundy potřebujeme ubránit. No, říct, že je to takové trochu osobození. Tam přišlo trošku, že Zaškobr, působící hráč, ale už byl chycen do pasky téměř, musel vyhazovat míč ven a to jsme 1 sekundu před koncem první čtvrtiny, takže už by z toho žádná kloudná střela nebyla a místo toho půjde o standardní situaci o střelbu trestní hodu. Devon van Ostrom netrefuje první šestku, ale spíš tím nám pomáhá. No už ano, takže máme něco málo přes 1 sekundu. Konec. To zkusí spoza koncové čáry, Benjamin ještě jednou, mohl by si postoupit kusů zadu, ale jo. William už to ani neskoušel přes celé hřiště. První čtvrtinu jsme tedy ztratili poměrem 13-12, byli jsme relativně solidní nástup, ale poté už jsme se na útočné polovině nedokázali příliš posadit, jak hodnotí první čtvrtinu dnešní spolukomentátor Jan Raděj. Já si myslím, že začali špatně, začali jsme hrát hodně fotoče, dařili se nám, ale nebrali iniciativu, střelili pár střelů z dálky, když se trefili, padá z dálky, tak je to vážné. Ten nástup český, ale jsem to neviděl nějak tragicky, dostat 19. Když to vezmeme hodně pozitivně, tak po první světě zaostáváme za jednoho spouze o 6 bodů, už to bylo 20 do toho, co jste nevěděli. V tomto případě jsme se výrazně zlepšili. Výrazně zlepšili, když jsme pozitivní. Když se podíváme do střelecké listiny, tak nejlepším střelcem zápasu zatím se vyhrál Mats Ostrom. Další 4 hráči něco trčil tím mezi 2 a 3 body. Na naší straně pouze 3 střelci, tam už vidí 6. V podstatě, jestli se nebrat během prvních 6 minut, střílel 6 bodů. Ray Benjamin 5 a Jeffy 2 body, potřebovali bychom dostat do skladování a do hry. Více hráčů, aby ne více hráčů v hodě, aby se Určitě tak předpokládám, že na druhé čtvrtině. Pavel Sanders posílá prací na příště Kanaček s nás, spolu na pozici rozehrávače Viktor Kupán, na křídlech David Kranz a Ben Benjamin a Radek Lčas, takže teď tam máme jednoho jednoho poslušeného hráče. Víme, že to, co chceme, to je hrát rychle. Pokud to jde, snažit se něco nejrychleji přenést na útočiště. Zatím se tady učí jednu jedinou situaci a v ní ještě přišla celá ztráta, takže tam je určitě problém. Přesně tak. Teď už je takzvaně zadarmo. Výhoda téhle sestavy je, že můžeme víceméně všechno přebírat. Trošku předvedli David Kranz a Dwayne Benjamin. A Dwayne Benjamin teď udělal fantastický blok, tak to je. To byl vynikající. To si určitě prohlédneme znovu. Dwayne Benjamin. Teď počíhal na Ostroma. Bohužel Radek Nečas Riklem sledu fauloval a má, pokud mě zrak neklame, už třetí osobní kruh. Svoje jména.
No, Bruno Radek si nezbíral pravdě velice rychle, ale pokud se hosté budou snažit Oldenbecka využít, to jsem prošel, protože opravdu tam malinko vyčkývá, Ježíškově tak váhově, tak Paulík bude asi ne. Problém je, že naprosto líbí, má dvě osobní chyby a to jsme odehráli 10 minuty, se svými zápasy. Vojtěch na zemi, David Kranc jej vybojoval, ale neměl být co ukazatel udělat vazivý sezón, protože už jsme se tak nechci. Myslím, že nám vyjde nějaký 9 sekund na dokončení tohoto útoku. Radek Nečas odehrál pouze 4 minuty a tak je stihl 3 fauly. To je pěkně 5 faulů na minutu. Nic se moc rád nedá. Ale řekněme si na rovinu, že takovýmto protivníkem je to hodně těžké. 211 cm a kolikivá. To se na vině hraje hodně složitě. Jsme dobře zabojovali, takže máme další šanci utočit. Na ta utkání v aréně jsou specifická pro nás, protože samozřejmě hrajeme 3x za rok, máme tu pouze dopolední trénink, je to vždycky tak trochu loterie, nakolik se nám nic celé tím nedaří, když se zápase neuspěl ani jedno. To vítě je potřeba zobrazit pro nás polovině. Musím tady potvrdit ty vlastní zkušenosti, že ten přechod z menší hry do velký, jde o to nepodléhat tomu a snažit se do každou další třeba brát s tím, že jim prostě promění. Jedna přemětej vyskočil, ono je totiž potřeba říct, že samozřejmě hosté jsou na to ještě hůře. Není to jako svého času tím klučem, který se hrál a když jsme hrál pravidelně evropské poháry a když jsme hráli s tím klučem v aréně, tak v podstatě byli domácí hosté. Zápasně evropské poháry to neplatí. Nicméně jeho pas bohužel neplatí, takže stejně určitě zkusá postranní čáry. Ale je to ten recept, co jsme říkali, naznačil, šel do hráče, on chtěl si fal, takže ten hráče uznal to, že to byl malinko pohoda střela. Je to to, co potřebujeme. Faktem je, že v soubojích jeden na jednoho zatím nemáme navrch. Teď oba hráči z perimetru, hráči ze zemského týmu stihli své protivníky. Tohle byla hodně těžká střela na Benjamin Jamera přes bránícího hráče. Měli jsme zatím minimum volných střeleckých pozic. A když se k tomu přidá zapomenená akce jeden na jednoho, kterou momentálně zakončil Lou Arts, tak je to rázem o 9. Složitá, protože tam musí být samozřejmě nechtěk, kdy to zvolí na půlnosti, kdy to zvolí vlastně díky. Pick and roll, teď Karel Sivík eroval, když jsme taky musí. Když Grant jste hrál 1 na 1, to byl skvělý nájezd na jeho silnou levou ruku. Myslím, tak využil toho, že má v prvé ruce, natáhl se tam a dokázal skórovat, tak jsme to potřebovali, protože 2,5 minuty uteklo a měli jsme zatím důležité. Krátký průkud dálky, Leo Sintes teď popohání své hráče do protiútoku, ale tím se jenom snaží odtíhat a se vlastní koš, kde se dobře dostali obrovskou na Kamala Šudíka. Určitě je to jedna z věcí, je snažit se jít rychle dopředu z pohledu útočícího družstva, ale řekl bych, že Nizozemci se na to velmi dobře vrací, takže není tam moc prostoru, pokud to ještě
nezrychlíme ten přechod, tak není na prostoru jít do rychlého protiútoku a skončit třeba 2 na 1. Nicméně i tohle je cesta, protože tam našel si dobře, natlačil se po tom, přiděl se obráce na zádech a mohl tam dostat Pirátu, také jí dostal. Tak je pro nás dobře, že jste nazbírali tři rychlé fauly. Pouze 5 sekund máme na dokončení útoku. Jaltoš, je to těžká střela, abych samozřejmě on to v podstatě vyhledává podobné pozice. No, je to teda extrémní, on je neustále vyhledává. V podstatě u něj je to standardní střela, teď na druhé straně blok na Hlá Škodlíka, ale co nám je to platné, když jsme získali míč a Kosté opět skórovali. Dobrá bojovnost, chtěl jsem říci, ono to samozřejmě platí, když budeme utíkat, protože po odrazu o hráče jednoduchého předmětu ještě udělal to, Ivan to měl velice dobře, že ho postřelil za balonem, nechybělo mnoho. Potřebujeme tyhle okamžiky, potřebujeme pozitivní momenty. Skvělá práce Richieho Williamse, který teď získal míč. Tak jsme na začátku hodně ztrátovali my. Měli jsme na první čtvrtinu 6 ztrát a hned na začátku 2 se dvou. Teď už se i hosté dostali na 5 ztrát míče. Kterou tam reklamoval, že nebyl balon vytisnout, ale ani z komentátorského stane, my jsme to asi zdálo, že ten balon jsme vytisli. My máme krásný výhled, který nás čapí od zítra. Udělat, jak ti hosté budou zakončovat v časovém presu. Bohužel naši hráči tam ve třech zvolená situace stává se. Stává se a level se teraz bere svůj věkový čas, vlastně svůj čas je, protože tu z třetí pokusem zůstal na 9 a hlavně se u nás stačí za téměř 15 odehraných minut. Tři je střel bez kola, nechce nám 30%. Je potřeba s tím něco udělat, vrátit se to víc. Nám to bylo na začátku, mluvili jsme o tom, že máme třetí ve čtvrtě a nějaké dobře pracoval víc ruky, měnili jsme se tou hlavní opravu, udělili jsme obranu a hlavu, se pak trošku vytáhli vůbec. Ale to se všechno asi máme to sebevědomí, které poslední době jsme ztráceli, na třetí polovině, které jsme předchozí utkání, tak se nám několik akcí nepodařilo. A pak se mi zdá, že si tak trošku hledáme, vypadá to, že Level Centers udělal nějakou změnu, ale tam na řeci se jenom řeci si jako před olympijským časem. Lee Crossover do Novena Tyska, který v podstatě vymusil faul.
Je to čtvrtý faul hostů, takže jakýkoliv další faul, budeme střílet trestné hody. To je to, po čem jsme volali. Ano, a teď dneska to ukážeme ve zbytku druhé čtvrtiny žitko. Já na tebe navážu, je to podobné jako v prvním zápase. Honzo střílili 7-6 a Honzo řekl si kolik my. Žádnou. No, tak jsem si prostě typoval, že žádnou. Chtělo by to teď využít, čísla v konce týmový faulů New Heroes. Pan Megafit mohl střílet trojku, protože nám se u něj nebyl včas. Ale bohužel to bylo situaci neuspěl. Možná to chtělo ještě jeden dribbling, dostat se blíž ke koši a zkusit zakončit hodně místo vzdálenosti. Možná by došlo k faulu. Byla taková střela. Jen houš, jak se říká. Všichni do body Richieho Williamse, to je vznikání. Na druhé straně dopíchl do koše Lou Arts. Teď tady to vypadá, že nakonec Cheryl skoroval. Pick and roll mezi Karlem Šutíkem a Donovan Jacksonem, ale hned se posunul míč. Rozehrávači a opět už to bude hrát jeden, konec do dvou. To byla hodně divoká střela přes pivota. Štěstí tamhle Švedlík prokázal, že byl ve správný čas na správné místě. Tamhle Švedlík jednoznačně naši nejlepší střelce na konce doby aktuálně. Minulé utkání proti USK Praze znamenal 20 bodů, ale ani to nám nestačilo. Prohráli jsme 63-78. Davida Štrámce. Stále nám to chybí, rychle se rozběhne. Ano, Zlík se teď snaží vytvořit výhodnou pozici pro hlavnou přihrávku, ale hráči křičem nespěchali dopředu. Dva body Richieho Williamse a na to reaguje svým prvním orychovým časem hostující kouč Ivica Skelin. Vyblížili jsme se lehce na rozstřel při akcii minuty před koncem druhé čtvrtiny. Dá se říct, že po první momenty dvakrát jsme ubránili a dvakrát jsme skórovali. To se nám zase nepovedlo. Tak snad nám to vydrží. Teď to byl dobrý výsek, Krysi. Dáli jste nám 23, 28. Ještě jednou předchozí nájezd Richieho Williamse. Aktuální stav 23-28. Když se podíváme do statistik, tak opět si chtěl bych pole pomalu suneme ke 40%. Taky jsme proběhli 11-28 střel. Je stále jediná trojka z 10 pokusů. Na druhé straně New Hero zatím zůstal u třech trojek z první čtvrtiny a já to klepu na dřevo, aby ten počet příliš nenarůstal. Ztráty, to je druhé důležité číslo a zaplať pámu, že teď už nějakou dobu zůstáváme na těch 7, protože to bylo hrozivé na začátku zápasu. No a třetí věc, na které jsme propadli v prvním zájemném zápase, jednu zemku, a kterou jsem taky zmínil, to jsou zemky. 48-30, to byl podnět do spolu mimo zemky, toho útočné 21-11, dnes zatím do 17-17, takže dnes držíme to. Je dobře, pokud je rozpočování, musíme zvítá činnost, která dokáže mít vyrovnaný zápas. A že ty o tom nesmíš? Pár doskoků si během své kariéry získal. Pouze 2 sekundy mají hosté na zakončení. No, zdálo se mi, že to byly kroky, reklamuje i Donovan Jackson, nepískalo se, ale už pro nás, zaskočili jsme, Richie Williams teď zedriboval celé hřiště a nikdo si ho nevšímal, tohle je pro něj standardní střela. Velice pěkně, stop jam, v podstatě ze šestky. To je pro mě samozřejmě zajímavé, že Richie Williams celý získaný spolupný košek byl druhý na útočné poloviny hřiště, tady vypadá tři hráči bez míče, to prostě potřebujeme zlepšit. Opět hosté v časovém presu, byť Van Megetti přebral. Tak, to je neuvěřitelné, minimálně třetí už šťastný koš.
musím říct, že to nebyla dobře zvládná stala, protože nebyl význo a význo a velmi rychle. Máme kertu, že se to ještě můžu dát, ale nakonec to tady padlo. Dobré ukrání. Vyží se konec prstů, ale rozdíl je opět. Jestli si všiml, tak teď Ourenda vůbec nevyskočil, ale samozřejmě na Radek, který má tři fauly, tak do žádného velkého souboje nešel, ale Ourenda zůstal na nohou, přesto když jsme úplně dlouhý rukami stáhli. Ano, to byl takzvaný špičkový skok, dal se na špičky a přehledem to. Bohužel pro nás taky slovila, že žádný faul. Bohužel v posledních třech minutách jsme si nedošli pro žádný kolo, byli přesné hry. Až teď. Teď si myslím, že jsme možná zabezpečili stranou hrady, aby jsme předtím se změnila na výčkách do 12. A určitě českou figurou bude mít pro problém s fyzickou kondicí, protože se to trošku rozběhá to počkání, tak hrát do něj má už nebude. Máš pravdu a právě proto bychom potřebovali rozběhnout. Nicméně teď třeba jedu, tedy trestné hody pro Domana Kicna. Kombinace hostů, tak pátu pro nás, že přišel jinam, než by nikdo den tak potřeboval. Nakonec prvního poločasu v celku logicky, ale se tady stáhuje na stane čase a přichází kapo smrtí. Když jsem dáli další útoky, byly by pro nás ještě dva v této čtvrtině. Jeden chtěli obrátit jedné jiný hrou, bývá minutka, ale to se bude čtvrtině. Zraněný, skvěle zahráno teď, jako s faulem, to je pro nás hodně dobře. Krásná asistence Dwayna Benjamina, viděl Kamila Štěrníka, že je sám a shodil to vynikající košlo. Skvěle, dva hráči šli blokovat, Dwayna Benjamina a ten podal míč Kamilovi Štěrníkovi, Štěrník reaguje svým druhým prvním časem, Kamil Štěrník je ještě jednoho trestného hodu. Ještě dobře zvládnout těch zhruba 50 kilometrů a no, my se hodně bavíme o tom, že zatím skórujeme málo bodů, ale to je potřeba říct, že ještě ve stejném pokladu máme tři košení, které je velmi šťastné. V těch předchozích, mnoha předchozích zápasech jsme dostávali, dostali jsme více než 30 bodů, Izraeli více než 30 bodů, Nizozemsku vždycky tu. Byly skórové zápasy většinou, to samé se nám bohužel stává i v České lize, kdy dostáváme 90 a více bodů, takže tohle může být pro nás pozitivní výklad a bude půle těch zatím letech vykasovaných. Určitě 28 bodů není mnoho, ale taky to ta obrana nám dává šanci, že ve druhém týmu určitě bude hodně úspěšná. Je pravda, že obranný průměr našeho týmu v ročním poháru ve skupině je nad 100 bodů, to není úplně štěstí, ale že dneska to znamená. Ale Smrtík je první bodů, tak je šance dnešního utkání aktuálně 11 body. Nenadostal jediného kruče, pokud bychom ubránili poslední útrovku hýrou, neskórovali, tak to je pro nás dobrý zkaz. Museli jsme se vysunout obranu a když už to vypadalo, že Gorsko překonají, tak přešlápl konkrétně Martin Bauknecht do straní čáru. Oni jsme zapresovali, jste si dali pár přihrávek, ale jsme štěstí, že jsme dostali vypadali. Měli pokušetí i
při vyhození proti soupeře. Máte jsme to. To je pro nás dobré. Sice daleka nemůžeme hrát až do konce skutiny, ale máme ještě úplné fauly a nakonec rodiče zastavují hry. Získají útočný faul Kamilovi Šudlíkovi. Je to třetí faul. Máme celkem 7 přímových faulů. Z toho nechává Šudlík potře. To je příjemná zpráva, protože oba útoční hráči se nám přidají na Kamilovi. Ještě dva bonusy, ale já si myslím, že nebudeme tím využít, budeme se snažit ubránit. My jsme málem získali více, protože ještě by nám zbylo nějakých 6 sekund na druhý postřelu. Vidíme se, jakou strategii půjdeme do koncovky. První půle. Ještě přidání na druhé straně. Dobrý jde Jesse Ford. Kterou se to zbývá, Tírou, ale všichni tomto útoku. Máme ještě dva bonusy, uvidíme, tady vyčkujeme. Vypadá to, že bude čistý. Je to tedy víceméně jasné, že o tomto falu Dwayna Benjamina hosté budou nechci hrát případně, a potom se bezem to zimy. On byl pěkně zvojení našich hráčů, je škoda, že pustili útočníka mezi sebe, co bude dostávat, tam se samozřejmě vypovedoval. Je to potoček poprvé na palubovce. Budeme chtít faulovat až v případě, že hosté budou atakovat koš, co se stalo právě teď. Jedeme, že jsme tam sekundy. Viktor Kulbán teď brání Jesse Forna, který střídal před malou chvíli. Tak to je neskutečný konec. Neskutečný konec. První půle. Dělíme se, jak se to seběhlo. Body v samém závěru a je to opět 8 bodů. To vypadalo, že se dostáváme na dostřel, že předáme hlavy a tahle kritika je špatná pro všichni. Je to opravdu škoda, bylo to na třech bodech. Byla těžká ukrajinského hráče, ale musel jsem uznat, že ten fal tam byl. Je to tak, takže po prvním poločase ztrácíme 29-36. Nejlepším střelcem našeho týmu zatím Kamil Šmrdík s 11 body. Větší byl je 6 bodů, 5 bodů Dwayne Benjamin. Na druhé straně pan Austrup 8 bodů, 6 bodů Nick Urendak a nejlepším střelcem hlavně díky téhle 4-bodové akci ze závěru. První cíle je Jesse Ford, který má aktuálně na kontě 9 bodů. Pokud se podíváme na dalších statistik, pak jestli na našem účelu jsou skvělby, ale 13% 13 proměněných, 32 pokusů. Pokud jde na soupeře 44%, 14-32. Vy jste trefili 4 trojky, vy pouze jedinou, 11 pokusů. Takže třeba stále to je také to, co nás měli vyčeho v tom chvíli. Věřím, že to ve druhé půli trošku začne padat, protože opravdu 10% vlastně, tak to je velice slabá vtěšnou střelbu. Nejde jen o ty tři půli samotná, protože když se tím otevřel pokusový prostor, mnoho vrdovskou prostoru. Doskočené míče 19-21, z toho útočné 6-7, ztráty 8-8, ty jsou tedy vyrovnané. To všechno jsou zajímavá čísla z prvního poločasu. Já se pokusím zjistit, proč nehrál Ondřej Kohout, ale teď pro vás připravujeme rozhovor s Kamilem Švrdlíkem. Nejlepším střelcem prvního poločasu z 11 body. Yeah.
V závěru svého rozhovoru potřebujeme dát nějaký jednoduchý koš, to by nám pomohlo, věřím, že bychom se pak přišli i z dálky a myslím si, že to je určitě recept, abychom ofenzivně na tom byli lépe. Určitě to je to, co nám chybí, když jsme o tom mluvili, opakovaně skání, rychlý přechod na útočnou stranu, ukázat obranu vlachy, to zakončení 2 na 1, a to je, že zejména evropské straně je hodně slyšité hrát 5 na 5, protože individuální kvalita hráčů na evropské scéně je značná, většinou i fyzická vybavenost těchto hráčů je na vysoké úrovni. Takže když si tím dokáže pomoci nějaký 15-20 snadný body, je to vždycky lepší. Pokud nám to nepadne z dálky, tak ten rychlý protiútok opravdu přišel bod. Takže on chtěl být rychlý 11-7, tak pak ho úplně nepotřebujeme. Protože to i ty rychlé protiútoky budeme zakončovat z trojky. Ano. Věřme, že to ve druhé půli padne, druhý poločas utkání VK Pardubice versus New Hero Zen Boys začne za 10,5 minuty, my jsme takže 3 minutky dříve. Kluci a Honko, pojďme na to. Lze koupit na stránkách www.cz.
prodejí online tikety, jako má celá liga, tedy i Bexa. Máme to 11-1, tak stále máme střeleckou pozici, musíme vystřelit, musíme být stále aktivní do koše. I když nedáváme, naši pivoti musí rozhodovat hráči, co dělají, a gardi musí v tom pomoct a sebrat ten neutrální míč. A druhá věc je, nepřicházet u toho střelecké pozici, i když nedávám, máme to 11-1, tak stále máme střeleckou pozici, musíme vystřelit, musíme být stále aktivní do koše. I když nedáváme, věřit, že to zlobíme.
na prahu druhého poločasu utkání čtvrtého kola FIBA Europe Cupu mezi Bexou a týmem Evirou Stenbosch. Slyšeli jsme Tomáše Bartoška, který říkal mimo jiné, máme to z trojky 11-1, je potřeba si nepřestat věřit, když bude volná pozice, musíme jít znovu střílet. Honto, když si vzpomeneš ty na svou velmi úspěšnou hráčskou kariéru, jaké to je, když se hráči neúplně daří, ale zároveň potřebuje udržet hlavy nahoře, aby když ta pozice znovu přijde, tak aby vystřelil. Je to hráč od hráče, co všechno se to promítá? Je to určitě individuální, ale hráči, kteří jsou střelci, tak si myslím, že tam, jestli má 3-0 střelbu, tak se nic neděje, ten jede dál, ten hráč. U některých hráčů, když to má 12-0, tak se také nic neděje. Ano, to říkal vždycky Andrej Zídek, ten říkal, na začátku to máš 10-0, pak dáš stejně 40. Takže je to určitě o tom, aby ty hráči si nepřestávali věřit, protože stabilně nějakým toho procento se v průběhu utkání srovná. To znamená, v prvním poločase to bylo 4-4, tak předpokládám, že ve druhém asi to 4-4 mít nebudu. A naopak, ty ano, je samozřejmě výjimka. Ale většinou to tak skutečně je. Takže chce to střílet dál, hlavně vytvářet si otevřené střely, dobré pozice, kde ta pěšku slabší, tak hlavně ta rozpad. To jsou vlastně velká zbraň, tam můžeme hodně získat, máme tam kluky, kteří umí za balonem, umí vybojovat balony. Měli bychom tam jít, tak věřím, že to budeme produkovat tímto způsobem. Já jsem zjistil, co je s Ondřejem Kohoutem a skutečně je v tom zdravotní problém ze včerejšího tréninku. Ondřej Kohout si udělal čivý ron, takže je dnes připraven na střídačce v podstatě proto, kdyby byla nouze, kdyby se něco dělo. Ona, ta nouze může přijít, protože Radek Nečas a Samir Střelík mají postřed faulek. Nikdo jiných problémek s fauly není. Věřme, že se to nedozroste Richie Williams, Donovan Jackson, Ben Benjamin, Evan McGaffey a Kamil Švedlík. To je naše sestava do druhého poločasu. Bylo by záhodno pro nás, abychom do něj vstoupili co možná nejlépe, aby se rozdíl bodový neprohluboval, aktuálně činí 7 bodů, 29-36, pojďme na to. Bylo by to dobrý začátek, chytit se hned začátku. V podstatě, jak jsme začali úvod, tak bylo by to zopakovat. Velice dobře, byť velice těžko, protože Richie Williams měří zhruba tak jako já, to znamená pouze 25 cm mu chybí do 2 metrů. A měl tam proti sobě pivota, ale dokázal si poradit. Teď na druhé straně kouzel s míčem také rozehrávač. Cashen Sherrill byl faulován, zatím se nám ho relativně daří držet v přijatelných mezích. Nastřílel zatím 6 bodů, v posledních zápasech se mu hodně dařilo. V minulých dvou zápasech Bayern Cupu nastřílel dohromady 47 bodů, takže je přes 20. Pozor, trojky 15-8 v těchto zápasech, takže skutečně je to výborný střelec. Teď jsem to úplně zakřikl, jak už jsme řekli. Čili Honzo, pravidla jsou u nás fixativní, taková všichni trestné hody, soupeř, chválíme předchozí trestné hody, cílíme limy, tak mě mlčíme. Takže to chválím já, jako střelec. No, ale takhle, je potřeba říci, nejseš tady přece tak dlouho jako já, a ještě to nemáš tak zmáknuté. Ale zase 2-1, to ten střelec musí být. Měl z toho složitější, to je pravda. Pojďme zpět do zápasu. Kamil Švedlík to měl složitější než v té první chvíli, protože Lou Art se stihl vrátit, stihl k němu doběhnout. Ty teda byl opačný názor než rozhodčí, to se zdálo, že šlo o pozdější Lou Artce. Nicméně zakvizuje New Heroes. Vysoko byla postavená tahle clona, ale dobře jsme dorotovali, Ben Benjamin. Teď má Sherrilla, který bude útočit ještě 8 sekund. No, nakonec podal míč Arcovi, který dokázal skórovat. No, to bylo zatažení hráče z kůdla. Teď jako bychom trochu nevěděli, ale míč má nakonec rukou Richie Williams. Pane Geffy trefil za dva body nakonec, bohužel, ale zaplať pámu za to, na to nebyla jednoduchá pozice, protože si vydribloval ven. Ano, vypadalo to na poměrně těžkou střelu, než těžkou.
Donovan Jackson teď zůstal na zemi po té předchozí sloně a už se trefují trojku, což značí, že je to znovu 9, 33-32. Trefuje se míšu, které jsem v souvislosti s Cimurovou slovou před chvíličkou mluvil, a to je Kevin Sherrill. Na to, že je začátek druhé poloviny, se dopředu malinko vypusává. Mluvil jsem o tom v šatně s Alem Sandersem. Říkal jsem, jedna z věcí, kterou potřebujeme, je zrychlit přechod do protiútoku. No, teď to zase bude nakonec relativně dobrá střelecká pozice, na to jak Kostrbatý útok to byl. Ale Richie Williams byl po tom prudkém uvolnění z toho strany, nebyl z toho vydavá na scénu. No, a když padne i takovýhle koš, jako to převedl Demolman Ostrum, raději tady jen tak rozhodil rukama nevěřícně. To už jsme viděli v první spolu několikrát. To už jsme viděli vícekrát, no. Bylo na naší straně. Rozdíl ve skore je poprvé dvouciferní, 33-44. Teď bude důležité se chytit a stáhnout to pod 10 bodů, aby nám poskole zapakují. Zebráno, Islanch, který teď bude chtít využít Donovan Jackson. Nakonec toho není vůbec nic. Donovan Jackson sice chce foul, ale to není a je z toho protiútok na druhé straně. Richie Williams ještě čistě ubránil, ale zase. Tak ta stihneme přejít na útočnou polovinu, když chtěl vyvíjet 8 sekund na útok a už se nám jich zbývá pouze 12 v tuto chvíli. Stavíme pick and roll. Otevřená pozice pro Evan McGettyho, bohužel netrefil a celé jistě dostačilo Lou Arts. No, dá dvě střely za sebou, myslím, že bylo v tuhle chvíli. Gepi zatáhl Edwin Arcovi a pak měl co dělat, aby stihl svého hráče na trojce. Jesse Korn stihl trojku a moc nechybělo. Si na druhé straně vzal trojku, Donovan Jackson. Ale šatý bojoval o doskok, leč to uspěl. 4 minuty odehrány a přidali jsme pouze 4 bodíky. To bohužel vypadá, že trápení trvá. Měl čtvrtý přískal míč a teď jsme zrychlili. Ano, ale pouze 23 hráči, Honzo, to je málo. Uvím, kolikáte si teď košový hráč ukazuje, chce balón. Málo by ho dostane. Tím to nesučuje. Tí William zkouzlil a nakonec 3 sekundy před koncem limitu na útek podal míč Donovanu Jacksonovi. Ale Sandersovi nezbývá nic jiného, než si půjde další. Nepříliš dobře zorganizovaný pozitivní odvětivý čas a já mám takový den, že tenhle timeout bude převážně o třetí věc. Potom nějakým způsobem bychom chtěli hrát, protože jsme to lidi. Chceme určitě hrát, protože jsme hráli jako lidi. Pouze 3 trestné hody. Já to zopakuju, pokud jste nás sledovali na začátku. Říkal jsem tuhle statistiku prvního vzájemného zápasu v Nizozemsku. Hráči New Heroes s ním střílili 22 trestných hodů, náš tým pouze 5. Dnes jsme v tuto chvíli pouze na 3 trestných hodech. Ve druhé čtvrtině jsme měli optimální možnost, protože během 5 minut jste nastírali 4 fauly, ale využili jsme pouze jednou do nového textem. Jinak ta aktivní hra do vnitřního prostoru, atakování košeného týmu. Bohužel, já můžu tvoje slova nebudu tím potvrdit. Opět jsme se snažili narušit tuto velkou vytrvanou obranou. Ještě komunikoval Craig Benjamin poměrně dlouho s Richie Williamsem, kdo kam se má posunout. Naštěstí jsme neznamenali chtěli pokrýt, pouze 3 sekundy mají hosté na dokončení útoku. Marek Nečas v poslední chvíli chtěl zblokovat najíždějícího Leona van Oostruma. Ale potřebujeme dát koš. Josef Potoček byl právě za tímto účelem vyslán na hřiště.
není to úplně jednoduché, protože on v podstatě hodinu si netáhl na míč. Nastoupil jen na pár sekund a prakticky nakonec prvního poločasu, kdy přijal nějaké 30 minutky. No, musí vysvobození. Myslím, ten obrázek teďka byl přesně takový, jako už opakovaně hráč s míčem hraje jakoby jeden na jednoho a ostatní čtyři hráči v podstatě byli na slabé straně a dívali se. To se nám stává čím dál častěji. Kopa z toho vlastně vykouzl fal. Ani ostřelovač, jako Jozef Potoček, nedává přesný hod, že to víc, který si tím vystřelá Kavička, a jiná Večerina. Tak také hosté mají kliku v tom zakončení, tak skoro bych vyhrává. Máš pravdu, je to přesně tak, bohužel. Tak teďka i Smola se drží stejných týmů na obou stranách. Lou Art skoroval a je 33-46. Další ztráta míče, není moc co pozitivního komentovat v tuto chvíli. Jste nedali. Chcete se rychle pamatovat, že tady chybí. Asi jeden z těch hráčů strhne jakoby trošičku ty ostatní k nějakým lepším výkonu. Teď by to mohl být. Evan McGaffey měl už i otevřenější pozice, ale teď jako by si řekl, já už tuhle trojku prostě vezmu, dám, nedám. Byla to jeho úspěšná druhá střela z dálky, tak snad se chtí. Toho blichy rozhodčí podpořen, že se nechal, že se neděje, ale rozhodčí od podpradní čáry pískal útočný faul pro nás dobře, protože jste neinkasovali tím pádem. Pavel se teda změní sestavu, poměrně rychle stahuje Josefa Potočka a vrací do hry Viktora Pulpána. Po který varianta se dvěma rozehrávači, Luky William, Viktor Pulpán. No a na druhé straně přichází Bush, který nám dělal trošku velké problémy. Ani ne tak vlastními body, protože si kluše jako tím, že sbíral fauly našich úspěšných hráčů. Doufám, že Radek Nečas na to, jak rychle nazbíral v hlavním poločase při fauly ve všechny minuty a hráči, tak to je super. Radek je velmi zkušený hráč, takže by si to měl povídat. Když William chtěl přihrát, přes byli oba hráči, který zamýšlel ostatní obsazení, takže to vzal na sebe, všichni dostal. To byl jednoznačný faul, ale zase taková téměř nezabíjená situace pro Michal Williamse. Určitě já bych tam chtěl vyzvědnout Davida Škrance, který zabojoval a dost kuků a nakonec ten balon urval. Naši úspěšnosti třeba by nemusíme ten doskok hlavně pořit se hráče. Víte mi, že 8 útočních doskoků na to, že jsme minuli 2-25 celé spole. Podobný závod, závratné číslo. Rádi za Richieho trestné hody, dostáváme se opět pod hranici 10 bodů rozdílů a chválně. Opět vysunutá obrana. Dobře, teď jsme získali míč, to je pozitivní moment. Richie Williams. Krátká střela, bylo vidět, krátká střela. Přičas všechno dosáhlo ruce, jako kde mě to nešlo. No, něco to vypadalo, že to šlo obrana. Zvědaká. Tam byl náznak, jako bude zrychlíme dopředu. Dobrá pozice pro Davida Škrance. Je pak, není nám dneska přáno, jakoby si někdo řekl ne, tak jedna trojka první půli a zatím jedna trojka druhé půli vám stačí, ale nám to opravdu nestačí.
hráčky agresivněji hrát v braně, pak třeba jít do pozice míče, snažit se vyvést z komfortu soupeřovi hráče. No, ale co napad, když už hosté netrpí trojku, když tohle nedostřelí, jako před malou chvíli Jesse Ford, jde do skok a snadné body zkuše. Snadné body na druhé straně. Jesse Williams na 12 bodech, v tu chvíli jsou tuto obozvící než Kamel Šudí, který v delší dobu nehraje. Přebrali situaci ten pub, ale už pouze 4 sekundy mají hosté a otázka, jestli to vědí. Myslím, že Šeril to věděl, David Škrát teď dobře doskočil. Mohl jít rychleji dopředu, protože byl pod hornovým tlakem. Richie Williams teď dobře podal míč na McGaffeyho, ale hosté stihli zatáhnout. Škoda tam není. Musí hrát se škodou. Pěkný spození. Takže tak, jak jsme říkali, že ten ostatní neměl žádný a zbíral je na něm naše vyvozy, tak se tím přiřadil. Co tam pomáhal jednoznačně, jak říkám, rozhodčí správně do Pascal. V ideálním případě je fajn udělat svůj čtvrtý krok, který je takový hrátelně domácí. Dobře zahráno, dobře zahraná situace, volná střela pro Ivana McGaffeyho. Tohle je týmová práce, 4 hráči se dotkli míče, měnili jsme silnou slabou stranu, nikdo vnitřního prostoru otevřená trojka. Přesně tak, tohle nás musí nabudit. Bylo to o 13 a je to opět. 40 sekund před koncem třetí čtvrtiny. Hodně nevýhodné pozici stál za Udendachem. Hey! Vlastně, nic jiného nezbylo. No, je to jeho čtvrtý faul. A ještě dojde k jednomu střídání. Davida Škrátka nahradí Ben Benjamin. Druhý faul, který došlo je. Stihli dorotovat, už pouze 4 sekundy pro hosty. Krok přeje na Benjamina. A teď můžeme hrát dlouhý útok, takže Level Centers zastavil své hráče. Zrovna jsme se rozeběhli dopředu, ale nebylo to záhodno. 10 sekund do konce čtvrtiny, hosté už nemají bonus. Richie Williams, bylo složité na Kamila Švedlíka, hodně složité a tenhle kouš už by stejně neplatil, nezahráli jsme úplně dobře, ten poslední útok třetí čtvrtiny, to je potřeba říci. Na druhou stranu, ten stav, který momentálně svítí na Jumbotronu v ČSOB na aréně, je pro nás ještě příznivý, protože řekněme si na rovinu, po 6 minutách třetí čtvrtiny jsme prohrávali 33-46 a zbývající 4 minutku v půlce vyhráli 10-2. Takže je o čeho se odpíknout a je stále o to hrát. Myslím, že teď jsme se trošičku bylo vidět taková jiskra větší, jak to bylo v obraně na naší straně. A vypadalo to, že možná se dostáváme k nějaký lepší hře na obou stranách hřiště. Takže vidíme, že nám to dobře snad do ostatní čtvrtiny. Já za sebe jsem trochu překvapený, že jsem přece jen trochu nezměnil obraz hry. Očekával jsem, že tohle kvůli se to trochu očinkuje, bude to ofenzivnější představení, ale zatím je to všechno jednoznačně v kolejích. Z první i ze druhé čtvrtiny, pokud se podíváme na výsledky jednotlivých čtvrtin, první čtvrtina 13-19, druhá 16-17 a třetí dokonce 14-12, to je jenom 26 bodů dohromady za třetí čtvrtinu. To je skutečně nevídané číslo, zvláště na nás, to je trošní sezóně. To je velice málo, ale pokud vyhrajeme 53-52, nám to nevadí. Musíme si to říct takhle. Budeme vytvářet ve čtvrté čtvrtině. Thank you.
Sanders ponechal na startu čtvrté sprtiny na palubovce stejnou představu, která dohrávala koncovku třetí část hry. Viktor Kupán, Richie Williams, Blake Benjamin, Evan McGaffey, Kamil Švedlík. Ale už tři dvoucipadné střelce, Williams 12, Švedlík 11 a McGaffey 10, to je určitě pozitivní věc. Tak je to sestava, která v závěru hrála poměrně slušně. Bránil ze předu, Ovindarka nechtěl ani dovolit vyhrávský ten, co vyplačil poměrně na lukou odkluše. Nevypomáháme, ale McGaffey je u svého hráče. No, to byla hodně rychlá obrátka, to bylo řádné. Takže Kamil asi držel do obličeje. To je jenom jen taková kvůli průklatě vysoko. Se pět se kluka vyče u půlí čáry. Tak poprvé dnes máme štěstí, poprvé klika i pro nás, Honzo. Na to jsme čekali, tak jen tak dám. Nájezd vyhození. A vidíte jsme asi ztrátu, protože tohle je nutná ztráta. Bylo pěkný vidět teď, jak Ovindar se stahoval ke koši a narazil do Dana Benjamina, že ho narazil tak někam v Česce. Chvíle vytvořil pozici pro Benjamina na jižnici Richie Williams. No, kdyby to teď padlo, je to obod, ale to už jsou kryby. Dobrá práce z hlediska obrany, musíme pochválit Jona Ostruma, který dobře četl hru. Byla velká výkonnost a dokázal udělat obrátku, tam je. Bohužel pro nás do té chvíli řekl, že Peyton Hansen, takže má historii, což je výkon se nezjistili. Já jsem to se právě většinu čas. To, až na ten první začátek, ty první 3-4 kluci, je to takové, že prohráváme o 8-12, dokážeme dobrou pasáží na obou polovinářiště stáhnout na 4 na 5 na 6 bodů, ale nedokážeme udělat ten další krok, udržet tuto dobrou pasáž o něco déle a vyrovnat nebo dokonce i dovedení, což by trochu mohlo přijít. Zná podle toho chybí všechny. Dokážeme si to stavit nahoru, dokážeme si přiblížit, ale zase přímo mi dorazit. Je to tak, že ve chvíli, kdy to stáhneme z 10 na 5, o pár bodů do toho nemusíme jít úplně tak jako na 100%. Nechybí nám mnoho, je to prostě o tom, že je potřeba dát více kůžů za sebou, bránit několik útoků za sebou. My stáhneme na 5 bodů, oni si zahrajou 2 signály a je tam jeden dopyk teďka. Bohužel jsou to maličkosti, ale nemůžeme se vymanit z toho od těch 5 bodů. Ale určitě musím říct, že malinký zlepšení tam vidět je. Ta sestava naše, co tam teďka byla, pořád je. Má to trošku jistý jako jinou, než předtím. Chceme zabojovat, je to vidět. Jedna změna přece jen nastala po odeklém čase. Radek Nečas je zpátky ve hře, Tomáš Hrdík a Kamil přece jen udržel, že nějakou ránu, takže si chvíli odpočine. Tohle je to, co potřebujeme, to je klasická kombinace mezi Radkem Nečasem a Dwaynem Benjaminem. Zadní únik, nejlepší přihrávač týmu Radek Nečas a skvělá finta a naznačení Dwayna Benjamina. Dwayne to neměl vůbec jednoduché v té finální fázi, ale chtěl skórovat i s faulem.
Navíc další pozici se stává Paulo Urenda, který je to čtvrtá osobní chyba, protože se několik dolů ztrácí. Takže je to na rozdíl, že je to nepřidal, protože jsme šestu. Ale tak vždycky dobře, když po timeoutu se vám první úplně povede. Navíc dobrá práce, protože ho se nestihli přejít v druhý čáru vodu 8 sekund. Pan Olsen se to ještě vyříkává teď s Peitem Hansenem. No ale odtudíčí to už vytaz plynou zápas dál, nechce riskovat toho, že do téhle ztráky nechá svým hráčům, na kterým hlavy dole, co bychom mohli využít další snížení a bere. To už je první čas, je první polosa, které bude možný polní tajnou. No velice dobře. Vyspomínali fotoku krásným signálem. Všem s Paulem se krásně chytli a myslím si, že se malinko to mohli využít, že se nám přičinu něco víc, protože vedli jsme několik kombinačních akcí, co nám vypíná to bělo, takže se dotáhneme až to překlopíme. Faktem je, že jsme téměř nevedli, ale takové zápasy jsou lepší, nejlepší, když zápas dohráváš a ve finále potřebujeme minutách, když jsme skoro na tu stranu, tak je to nemočně rychlý. Určitě je pozitivní, že to držíme na těch 5-6 bodech. To nezakřičíme, nebo i... Ne, v tomhle případě toho to neplatí, že jsme stejně. Výborně. To držíme do 10 a teď by to chtělo, teď je podle mě ten moment, kdybychom to měli vytknout na naší straně. Já si myslím, že ty trestné hody, to tak si všichni doma spočítají, protože se budou, to budou, budou hodnotit tvůj projev, tak to budou v podstatě jediné závodné body, jinak musí samé kladné. A teď co je pro nás kladné, tak je trojka Evana McGaffeyho. A jsme opět na dospěli jediného koše, 51-54. Ale to jsme potřebovali to z dálky. Je pátá trojka v dnešním utkání. O tři z nich se postaral Evan McGaffey. Takže na 13 bude teď bohužel nepokrytý nájezd podél koncové čáry, ale štěstí se nás drželo, tak věřme, že konečně v té poslední čtvrtině se nám lehce pootočí svou příštější kvát. Kupán se snažil zbíhat ty koši, ale Kylian se dovedl udělat rychlat přidávku, chce hrát sám. Kupán z rohu trojka. Pan McGaffey předal učíru, ano, to Kupán ze stejného místa nikoliv. Jsme obraný, musíme se bránit teďka. Musíme stavit na tři body. Chce to nepovolit. Chce to nepovolit. Dobře, kryl prostor, nepovolil nájezd a Viktor Kupán pak blokoval. Nikdo pod košem nevěděl, kde je míč, všichni koukali zoom ke stropu arény. Ale byla výhoda těch vyšších hráčů. Určitě. Viktor Kupán dobře pokryl teď. Jonathan Oustrup dobře překonal jeho myšle, už máme pouze 5 sekund. Benjamin naznačil, to je vždycky složité, naznačil stáhnout zpátky a pak se uvědomil, že musí chvíle. Měli jsme dvě potenciální trojkové pozice a srovnání skóre, ani jednu jsme bohužel nevyužili. Ale no to, mluvili jsme o tom při začátku, že máme o těch faulech, o tom posuzování na evropské scéně v České lize. Podívejte se, téměř 5 minut odehráno ve čtvrté čtvrtině a fauly 1-1. Přidání na naší straně, rozhodli se tady na mnoho studií, obratné čase. Že na to ještě uvidíme na polovoce. Já bych měl pěkný úsek teďka. Přesně tak, pro mě obrany měly i pozitivní momenty na úsekné body na výši. Tohle se říct, kde je? Nájezd! Šerila, ještě na Šerila. A u toho dohodil Paulu, pardon, ke ztrátě míče. Tam toho trošku rozhodil. Třetí šance, ještě snížit, anebo dokonce vyrovnat. Třikrát za sebou jsme ubránili, třikrát za sebou můžeme následní hru v tuto chvíli vymazat. A může to být skutečně tak, že vám na Gepi netrefil. Kevin byl teď hodně vysoko. Výborně stáhl balón,
and roll. Ale bohužel ztráta je na naší straně a tohle bude snadná práce. Snadná práce, Richie Williams se snažil dělat co mohl, ale Peter Hansen nechal nikoho na pochybách, jak tahle akce dopadne. Vynikající akce Kamila Šuplíka, sice to z dálky vypadalo, že se to nebude prorážení, ale Kamil tam šel silově, perfektní postavu, ještě jedna šestá pobolu. Art a je třetí chyba. Williams šel na střídačku místo něj, Vítor Kupán, dobře. Ale Šudlík šestku, takže znamenal své první tři body ve druhé půli. Tři body, které nás dostávají na dvoubodový distanc. Opět jsme vyslovili obranu, tentokrát toho nerozumkala chyba, druhý rouš, ale brali jsme celé sekundy, realizace útoku, byli jsme i přihlášku pod koš. To bylo pouze 5 sekund. Ulfrum nedal a tentokrát žádná aktivita na útočném doskoku ze strany hráčky Kuzdího týmu. Tam tam není Doumanda. Celý trošku zkaší, na doskoku. Na čtyři hráči, na to tým. Skvěle, já tě přeruším, protože tohle jsme potřebovali. Skvělá akce, po které je vyrovnáno a je to Evan McGaffey po skvělém pasu Wayna Benjamina. Nádhera. Skvěle zahraná situace, kombinace dvou hráčů, Evan McGaffey na 15 bodech. Já se ještě za malou chvíli podívám, ale tyto diktu, že je to jeho střelecké maximum za backu zatím. Osobně si myslím taky, že jsem větší číslo v jeho tabulkách letos neviděl. A to je důležité. Měli jsme 4 šance vyrovnat. Na pátý pokus se nám to skutečně povedlo. 56-56, samozřejmě hostující kouč reagoval odrychovým časem. Co jiného také. To bychom měli být psychicky nahoře trošku a využít toho, že jsme to dotáhli, dokázali jsme to po hodně dlouhé době silovnou prací v obraně a jsme trošku začali ten útok. Pevně věřím, že to dotáhneme, že klopíme to na naší straně. Ale bude to určitě nesmírně těžké. Ale je to vyrovnaný zápas, ale zaplatám mu za něj. Je to reálně naše první šance na vítězství v letošní pohárové Evropě. V šestém zápase, protože tím hlavním úkolem, tak všechna ostatní vydání touto dobou už byla rozhodnutá. Se svým hráčem, takže musel být přebrání. Ano. A dopadlo to, jak to dopadlo. Ošem Šeril se protáhl ke koši, navíc Kamerun Vrstvíkej fauloval. Pro něj čtvrtá osobní chyba. Osobní chybu, Kamáš Martinka, to už první faul, kolka faul. Ošem Šeril, opět trochu glumí naše nadšení. Rychlosti. Dvakrát za sebou to Evanovi padlo z této pozice, ten už nikoliv. Trval se neskutečně o odražený míč, bohužel jej nevybojoval. Ale dobře zahráno. Opět na Evanovi Gepino. Vidíme se do poslední tří minutovky čtvrté šutiny, už bude rozhodovat každá jedna obrana, každý jeden útok. Hey!
tak co to říci. Wolfgang Poulström ukázal své schopnosti, on je ukázal v tom prvním zápase, to jsem předváděl při určení, to bylo neskutečné a poté i při zápase. Williams. Taky víc. Český ztráta i na druhé straně. Je to místo snadného koše a rozdílu 8 je z toho ztráta na druhé straně. To je možná okamžik, který nám ještě dává jako s takovou snadí, protože jinak by to bylo snadí, ale bylo by to 7 bodů. Je to ztráta na druhé straně, faul, přímové fauly. 3-3. Začali na to, 2,5 minuty do konce, 5 bodů. Je to jako hraný pick and roll, který hosté přebrali, z mého pohledu velmi netakticky, navíc velmi pasivně, protože Richie Williams měl hodně prostoru. Myslím si, že už několik košů z tohoto prostoru střelil. Těžká střela, protože Ben Benjamin šel do toho střela asi naplno, snažil se blokovat. Tak je stavená, ale oba trenéři ukazují, ne, já jsem nechtěl timeout. Jsou si vědomi toho, že mají ten odechový čas, takže teď nikdo nechtěl vyčerpat. Van McAfee teď z druhé strany a už ano, 18 bodů, z toho 4 díky přesným trojkám, vrací zase pozitivnější náladu, celé 2 minuty před koncem čtvrté čtvrtiny. Skočil, ano, ten nejmenší na hřišti. Ale tak je to správně, vysocí borci odstaví svoje hráče a menší to spadne do ruky. Asi odstavoval Hondo nebo Okita? No, jaký. Tak uvidíme, kdo to vezme na sebe, už jen 5 sekund. Tohle byla dobrá myšlenka, dostat míč, to vysvědčí na Karla Kodíka. Skoda, že teď rozhodčí přerušili tuhle akci. Na druhou stranu čtvrtý týmový faul hostů. Teď se ještě trestné hody střílet nebudou. Ale poté už ano. Lehce překvapuje si právě teď bere hostující kouč svůj třetí odechový čas. Hosté stále vedou o 2 body a 1 minutu a 15 minut před koncem se jejich trenéry vytaskali a bere odechový čas. Tak těžko hodnotit, to vyhodnotil hostující trenér, ale jestli to bylo dobře nebo špatně, to uvidíme zhruba 2 minuty 15 minut. Jak relativně snadno skórovat, protože můžeme se připravit tuhle jednu konkrétní akci, protože bychom chtěli využít vlastní timeout. Ano, můžeme, jestli tomu tak bude, zároveň nějaký odskočený signál, který se nám ideálně jednoduše skórovat. Naštěstí můžeme hrát, ale tam je v hodně složité pozici, protože to není žádný velký dribler, ale uhájil míč, ale už budeme potřebovat skórovat, Wade Benjamin to stihne. Minuta do konce, to by byla trojka, která by nás poslala do vedení, otevřená pozice z rohu hřiště. A podívej, podívej Hondo, se prostají to faulem, Devon Pern Ostrum. To je ještě tohle. To jsme to přesně nechtěli. To už vůbec ne spavlal. On byl poměrně
se dostane hodně složité pozici, je to opět a 50 sekund do konce, teď je potřeba zrychlit, snažit se rychle zakončit. Já mám dojem, že to šlo, chodit na kamera Svědíka, který dobře roloval, ten už byl prostor pro přihrávku. Teď je to sice mismeč, ale to bude těžká střela. Tady Benjamin úplně nevěděl obroučku a teď už musí přijít faul. Že to je střelec, byla tam těsná obrana, byla těžká, teď už to bude hodně složité, 22 povinné, 5 bodů, basketbal není nemožné, ale bude to hodně. Pasáži od 27. do 38. minuty jsme vyhráli 28-17, tedy o 11 bodů. My jsme se na naše dnešní poměry hodně rozhodili v útoku, ale ten rozhodující krok, nebo ten klíčový poslední krok, který říká, jsme zatím neudělali. Ještě jaká taká šance žije, nicméně teď je potřeba skórovat. Potřebujeme nahodit na Dwayna Benjamina, bohužel ta přihrávka byla o něco níž, než měla být. Slona bez míče vyšla, Dwayne Benjamin byl vysoko, faktem ale to byla těžká přihrávka, takže ho chtěl ještě pojít. Byla bohužel, v sezóně jsme to viděli několikrát, já to vyšlo opakovaně, skvěle, teď zabojoval Richie Williams. Teď musí Donovan Jackson střílet a musí dát a dává! 64-66. Level Center ukazuje, musíme foulovat. Zajímavá situace, ani jeden trenér už nemá timeout. Bohužel pro nás jsme foulovali pan Ostruma, ono nebylo zbytí, protože jsme mu dovolili, aby přijal míč. Musíme foulovat právě jeho. Prakticky bezvýchodná situace. Richie Williams byl v autu, ale stihl ještě ve výskoku vyhodit míč, protože to Donovan Jackson, který byl volný. Trefil na 6. trojku, ale teď by to potřebovali, aby pan Ousu alespoň jeden trestný nedal. Má to dnes 2-4, teď 3-5. Tedy 50% zatím. Chtěl bych říct, tu chvíli vynikající šestka. Mohl to, ne, vždycky to tam nefunguje. 11 sekund, opět musí přijít rychlá střela. Když se Richie Williams trefí, ale se netrefil, tak to je. Bohužel, čtvrtý zápas v základní skupině Vývojeru Cupu prohrajeme tentokrát 64-68, byli jsme nejblíž vítězství zatím v letošní sezóně, pokud jde o zápasy Evropského poháru, ale i šestý zápas prohráváme. Já pokud si na něco vzpomínám, tak je to koncovka a je to otevřená publika Dwayna Benjamina z hřiště přesně minutu před koncem zápasu. Zástavu minus 2. Tahle trojka by to celý úplně změnila ně koncovky. Samozřejmě nevíme, jak se ta trojka vyvíjela, ale byla to šance. Připomenu, 6 minut po, respektive v 6. minutě třetí čtvrtiny. Jsme byli dole, prohrávali jsme 13-43-46. Velmi dobře jsme se vrátili do zápasu, za to bych dal tým úkrady. Určitě, já si myslím, že 100% za branou fázi, což je odvál, to se vyčili proti těm předchozím utkáním, to bylo vidět. To je to skóre, 68 utržení, nic velkého. Nechybělo mnoho,
dotáhli jsme to takovou poctivou hraní, bránili jsme dobře, stupně jsme taky hřek zlepšovali, sice malinko, ale malinko jsme se zlepšovali. Ta koncovka je to buď a nebo, možná trošičku štěstíčka. My pro vás připravujeme rozhovory, za malou chvíli ten první s pardubickým koučem Elem Sandersem. I thought we started the game with a lot of energy. I thought we were playing at a pretty good tempo. We just couldn't get any shots to fall. We needed a few shots to go down for us. And then, you know, we kind of let, again, one of those situations where you go 1-for-11 from three in the first half. And, you know, we just needed a basket to drop for us to gain some momentum on our side. But I thought we did a lot of good things in the game, you know, a low-scoring game. We got to find a way to just make some shots, and I think that we'll be okay. I thought defense wasn't bad. Defense wasn't bad, but we just got to get some better shots. Má první otázka byla, jak by El zhodnotil dnešní zápas. A El si myslí, že zápas začali dobře, měli hodně energie. Jejich jediným problémem bylo to, že se nemohli trefit do koše. Obranu by hodnotil pozitivně, ale bohužel to, že neměli dostatečný počet nastřílených košů, nakonec rozhodlo. And Al, you've made us quite an exciting ending. What do you think determined the victory of Holland? Excuse me? What do you think determined the victory of Holland? You know, they made some big plays. It was a big and one. They scored and they got a foul. They made big plays when they needed to make it. And again, I thought we were just a little bit unlucky on our side. You know, some of those plays some of them shots we needed to fall for us didn't fall. But again, you know, a lot of times you lose and you can take positive things from losing. And we got to take some positive stuff from this. I thought our energy and stuff was pretty good. I liked the way we moved the ball. Moved the ball wasn't bad. And I thought that we, you know, I thought we, I think we coming together as a team. So we got to take these positive things from it and keep moving forward. Potom jsem se ptala, vzhledem k tomu, že koncovka zápasu byla poměrně dramatická, jak by El, co si myslí, že rozhodlo o vítězství? A El si myslí, že to bylo hlavně tím, že Bexa neměla moc šťastných příležitostí na to udělat nějaký větší krok, že Nizozemsko v podstatě vždycky, když potřebovali dostat nějaké body, tak je vyhráli. Zatím. Pokud se podíváme do statistik, pak vězte, že jsme měli 3 dvouciferné střelce. Richie Williams, Kamil Švrlík a Evan McGaffin. Nejlepším střelcem nakonec posledně jmenovaný Evan McGaffin 18 bodů, trefil 4 trojky. Honzo, alespoň tohle je určitě pozitivum, protože Evan McGaffin potřeboval takovýhle zápas. Ty jsi viděl, sleduješ náš tým, takže to můžeš určitě jen potvrdit, že by mu to mohlo pomoci. Určitě už jsme v podstatě o tom spolu mluvili před zápasem, že Evan McGaffin je trošičku za očekáváním v sezóně, nedaří se mu tolik střelecky, sice jakoby bojuje, ale přece jenom od zahraničních hráčů se ty body čekají. A musím říct, že dneska 100% od něj nejlepší výkon a věřím, že ho to posune dál, že se odrazí od toho a že ho takhle budeme vídat v obdobném výkonu i nadále. Teď bohužel chtěli jsme další rozhovory, ale tady technici v aréně už vypojili zásuvky. Takže vám další rozhovor bohužel v tuto chvíli nemůžeme nabídnout. To je tedy od nás vše. Honzo, já děkuji, že jsi vyzkoušel pozici spolukomentátora. Věřím, že jsi užil navzdory porážce svoji premiéru. Já děkuji za pozvání, Rendo. Byla to určitě výborná zkušenost a věřím, že se tu ještě jednou někdy
na komentátorském stanovišti potkáme. Zase já věřím, že si to doma při dobré kávě skvěle vyhodnotíte a že se uvidíme za 14 dní, protože za 14 dní nás čeká poslední.